nově nakažených koronavirem. Je to o čtvrtinu méně než před týdnem. Včera zdravotníci podali 40 770 dávek očkování proti COVID-19. To je skoro o pětinu méně než před týdnem. Vakcíny firm Pfizer a BioNTech se budou přerozdělovat v rámci Evropské unie zemím, které mají očkovací látky nejméně. Dnes to řekl premiér Andrej Babiš, který prezentoval výsledky včerejšího jednání Evropské rady. V červenci bude do Evropské unie údajně dodáno 500 milionů dávek a to bude stačit pro 70% dospělých. Některé státy ale zřejmě budou mít vakcíny pro 90% a jiné jen pro 40% svých obyvatel.